Čauky, Paťa Radí, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady mám Petra z Prachatic. Chodím cvičit do fitka, Paťo, asi tady mi píšeš 3 měsíce a žádný pokrok, žádná změna. Co dělám špatně? Děkuji. Mám pocit, že přibrám jen tuk. Peťo, já tě tímto taky zdravím. Prosím tě, ohledně těch 3 měsíců, 3 měsíce je celkem krátká doba. Samozřejmě, spánek, jídlo, odpočinek, no to už jsem říkal vlastně, potom tréninkový plán nějaký dobře nastavený, jo, a výsledky se měly samozřejmě dostavovat, jo. Už i po 3 měsících si myslím, že celkem taková doba, jako v cvičení je to krátká doba, ale ty změny by tam měly probíhat. Hlavně ze začátku jsou celkem rychlí, ten nástup tam je celkem, jako ten pokrok u těch lidí je celkem víceméně takový drastický, že opravdu se hodně poznají, že se zlepšují, protože ty svaly prokrvují, když je dřív neprokrvovali, takže hned vidí ty změny na sobě. Hele, já nevím, z tohohle ti nedokážu takhle odpovědět, já bych tebou tak říkám, jestli máš pocit, že přibíráš tuk, tak každopádně váha, jo, změřit se třeba u nějakého výživového poradce, udělat si tamto měření, já bych ti řekl, jak jsi na tom s tukama jedno s druhým, no a potom po tým měsíci to zkusit udělat znova a uvidíš, jestli se spravuješ nebo ne. Jinak potom, co ti můžu poradit, tak ještě je důležitý třeba, říkám, pozměnit ten tréninkový plán, aby si nenastal, nebo nenastartoval tělo do režimu vlastně katabolizace, jo, a potom to tělo zůstává stát a nemění se, jo, třeba udělá změny jenom první měsíc a pak už nic. Jo, takže, nebo určitě v tom fitku nějaký trenér bude renomovaný, takže jít za ním prostě a prodiskutovat s ním, jo, protože z tohohle já ti opravdu nemůžu odpovědět, jako co tam děláme špatně. Tam může být jídlo, může tam být ten odpočinek, může tam být psychika u tebe, je tam těch spoustu faktorů, jo, takže odpovím jenom takhle, jo, zkus to dát trošku podrobněji a já se ti budu snažit k tomu o téhle otázce vrátit a odpovědět ti, jo, a tímto tě zdravím a měj se krásně, čauky, Paťa.